Poliši výhra 4-3 o prodloužení, jak si ten zápas viděl? No, tak jsme začali výborně, dali jsme ten takový šťastný gól. Pak jsme ve druhé třetině polevili, ve druhé třetině v půlce jsme začali zase hrát a nakonec to dopadlo, že jsme vyhráli v prodloužení, kde dá se vystřelit krásně do víka, poslal to tam a radovali jsme se ze dvou bodů. Tobě se povedlo dát ten důležitý první gól, jak jsi viděl tu gólovou situaci? To byl takový šťastný gól, dá se mi to tam hodil od modrý dolů, bek spadl a já jsem z rohu vystřelil a mezi nohy mu to propadlo, jsem za to rád, protože to bylo po 13 zápasech. Jinak vypadalo to, že Litomyšl hraje hodně dobře, měli jsme hodně problém občas se tam dostávat tím do pásma, jak jsi to viděl? No tak oni hráli ty cross nahrávky, většinou nás přehráli v tom středním pásmu, tak si to musíme pohlídat a nehráli jsme zase tak špatně v obranu, takže jsme to nějak odmázli vždycky a taky jsme jezdili a víc pro mě ty šance by to chtělo. No. Je to pro nás spíš výhoda, že jsme získali ty dva body, nebo myslím, že to je spíš ztráta jednoho bodu? No, tak výhoda dvou bodů, protože potřebujeme v tabulce co nejvíc bodů. Chceme se dostat do těch šestky a uvidíme, jak to bude dál potom. Za Litomyšl nastoupili Jirka Drobnej a Tomáš Mečiar. Bylo nějaký hecování před zápasem? Ne, my to hrajeme, jak jsme začali, tak to. A kapku to potom bylo vyhrocený, ale jinak v pohodě, jsme nic. Nás čekají dva hodně těžký zápasy v Chrudimi a ve Světlí nad Sázavou. S čím od těch zápasů víc, co od soupeřů čeká? Tak od Světlí bude dobrý hokej, protože ta je v čele, nebo skoro na čele, jsou druhý, myslím. A hrajou dobře, musíme z obrany vycházet dobře a dávat ty šance. No. A v Chrudimi to samý. Tak bude. Kdyby se nám padlo dostat se od té šestky do toho playoff, bylo to asi pěkný, vi? Tak určitě, je to tady prvním rokem a parta je dobrá, tak snad to vyjde. No.